Dětský karneval Petrovy cukrovinné se letos koná o víkendu 8. a 9. února. Děti v nejrůznějších maskách se sešly v romském kulturním a společenském centru v Karviné, aby se společně pobavili a zasoutěžili si. Sobotní odpoledne bylo připraveno pro děti z mateřské a základní školy Petrovice u Karviné. Na karneval dorazilo přes 80 dětí v doprovodu rodičů. Dětem zde zpestřil zábavu také kouzelník s představením plným čar a kouzel. Jaké je věkové rozmezí dětí, které se účastní karnevalu? Tak věkové rozmezí je v podstatě úplně od jednoho roku, když jste tady viděli, a ještě menší, ale ti jsou tady jenom jako přihlížející. Jsou tady děti ze školky od 3 let do 11 let do 5. třídy. Druhý den v neděli 9. února karneval opět pokračuje. Tentokrát se v sále sešly děti z mateřské a základní školy v Marklovicích. V tomto odpoledni vystoupila westernová skupina s ukázkami žonglování s kolty, dovednostmi s lasem nebo uměním s bičem. Děti si pak mohly sami vyzkoušet tyto kovbojské disciplíny. Jaký je zájem o karneval třeba oproti minulým rokům? Vidíte sami, že tady je velmi hodně dětí i babiček, dědečku, rodičů. Zájem o ten karneval opravdu je každý rok velmi velký. Máme vždycky problémy, aby se všichni mohli usadit, aby byli všichni spokojení, protože někdy nám opravdu chybí nějaká místa. Oba karnevaly probíhají pod záštitou základní a mateřské školy a samozřejmě ve spolupráci se sdružením rodičů. Jako každý rok se podílí nejenom finančně, ale také pomáhají s veškerou organizací a přípravou tohoto dětského maškarního víkendu. Jak se rodiče podílí na organizaci dětského karnevalu? Takže na organizaci hlavně se podílí maminky, které nám napekly plno zákusků, udělali chlebíčky, jednohubky a taky samozřejmě finančně se podílí, kupují dárečky do tomboly, do kola štěstí, takže spíš takhle pro děti něco dělají. Takže rodiče vlastně napečou všechno, co tady vidíte, udělají jednohubky, zákusky, chlebíčky, samozřejmě pomáhají s programem, pomáhají s kostýmama dětem, pomáhají za barem, pomáhají na kole štěstí. Je to vlastně spolupráce školy, školky a rodičů. Kromě nejrůznějších her, tance a soutěží byly pro děti připraveny doprovodné programy jako výměna dárků nebo kolo štěstí, do kterého byly vybrány dárky podle přání dětí. Hlavní vystoupení si jako v předchozích letech připravili sami děti ze školek a škol. Krásné kostýmy a masky zaplnily celý sál v obou dnech karnevalu a děti si maškarní rej skvěle užívaly. Je to super moc krásný karneval, moc se povedl, je moc nádherný. A na co se nejvíce těšíš? No já se nejvíc těším na tombolu a nejvíc jsem se těšila i na kamarádky a na kamarády. Je to tu hodně pěkné, hodně her. A na co se nejvíce těšíš? Asi na tu tombolu. A kdo ti vybíral masku, vybral jsi si sám nebo ti pomohli rodiče? Trošku jsem si vybral sám a trošku rodiče. Jak se ti líbí na karnevalu? Moc hezky. A na co se nejvíce těšíš? Na dárečky. Na co se nejvíce těšíš? Na kolo štěstí. A kdo ti vybíral masku, vybral jsi si sám nebo ti pomohli rodiče? Trošku mi pomohli rodiče. Kdo ti pomohlo vybrat masku, vybrala jsi sama masku nebo ti pomohla maminka? A mamka mi to takhle prostřihla. Na co se nejvíce těšíš? Jak dostanu dárečky. A kdo ti vybíral masku? Vybrala jsi si sama nebo ti pomohla maminka? Mamka. Na co se nejvíc těšíte? Jak budeme tančovat. Těšíš na co? Jak budeme brát dárky. Na co se nejvíce těšíte? Asi jak to budou paní učitelky vystupovat, jak to budou ty soutěže. Na co se nejvíce těšíš? No třeba na všechno. Je to tady hezké a moc se mi tady prostě líbí. Mám tu hodně kamarádů a tak. A na co se nejvíce těšíš?
Asi na kolo štěstí a na tombolu. Na co se nejvíce těšíš? Na tombolu. A kdo ti vybíral masku? Vybrala jsi si sama nebo ti pomohli rodiče? Maminka. Je to tu krásné. A na co se nejvíc těšíš nebo co se ti nejvíc líbí? Třeba na kolo štěstí. Jak se ti dneska líbí na karnevalu? Dobře. A na co se nejvíce těšíš? No na tombolu. Paní učitelky se s chutí zapojily do programu nejenom svým vystoupením, ale do soutěží a her vtáhly také rodiče. Děti si oba karnevaly velice užily, ať již při maškarním reji nebo díky mnoha soutěžím. Z Petrovic u Karviné pro Českou regionální televizi Luce Pustková.